Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u devátého dílu Farming Simulatoru. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Tohle to bude první uh, díl tadyhle z toho pořadu Farming Simulator, ve kterém se podíváme na dva replaye, ale prostě ty bitvy, které vám tady ukážu, to bude tak, no prostě, opravdu definice, definice sousloví Farming Simulator. Uh, máme tady dvě, dvě bitvy, máme tady dvě bitvy s 907, uh, začínám v garáži, protože kdyby se někdo třeba ptal, jaký vybavení nebo... No, třeba na to vybavení, na zásoby a tohle, tak tady vidíte vybavení a zásoby. Tudíž si můžete nakopírovat uh, setup na 907, stejně jako já, pokud chcete. A my už se podíváme na ty uh, dvě bitvy. Jedna bitva bude na Himlu, druhá bude na New Bay. A já bych začal pravděpodobně tím Himlsdorfem. Tím uh, Himlsdorf. Mm, mapa, která je velmi zajímavá v tom, že tady na tom flanku, na tom pravém flanku, mezi těma kolejema, Uh, pokud, nebo takhle, vy, dobře, pokud se enemy tanky dostanou nějak víc dopředu, vy můžete díky tomu, že jsou tady mezi těma vagónama prostě díry, uh, taky můžete objíždět, uh, jíždět jim dozad, pokud jim nekempí žádný TDčko tady vzadu, nebo pokud nemají prostě tady vzadu nějaký tanky, uh, tady vzadu myšleno samozřejmě, tady někde v těchto těch místech, uh, tak vy můžete právě takhle jako najíždět, uh, Názorně si ukážeme v téhle bitvě. K 907. 907. Velmi zajímavý ruský metko, který je teďka v shopu. Pokud na to nezapomenu, tak vám tamhle někde v rohu vyjede karta s nějakým kontentem na 907. Pokud třeba ještě přemýšlíte o koupy. já takhle na rovinu říkám, že jo, ale nutno podotknout, že ten tank je docela dost těžký na hraní. Rozhodně nejtěžší desítkový ruský metko na hraní a nesedne úplně každému. Ale je to velmi zábavný tank, uh, velmi dobrý tank. Máte z ruských medek nejhorší DPM-ko, 5 za 5,5 sekund s alfou 310. No ale to tady vůbec nevadilo, protože Waffle neměla vložku, jak už máme odemklou uh, Xeroga vložku emote. Takže moc krát děkuji všem členům za hitnutí dneska na streamu 228 členů, což je božské číslo, děkuji moc krát. No ale prostě, uh, vy sice máte nejhorší dpm -ko z desítkových ruských medek, ale pokud si takhle najdete prostě na leoparda, který uh, si vás nevšímá, tak ho během několika vteřin. A v, už v tuhle chvíli, mně se tady nepovedlo zabít toho leoparda, už v tuhle chvíli mám 2000, uh, mám tři, pardon, 3200 damage. A aby jsem jako ještě, aby jsem to neměl moc jednoduchý, tak na mě teďka najelo padebéčko uh, ze zad. A to, proč to na mě naštěstí nekouká. Jako fakt totální, brutální, nesmyslná farma. A uh, já si tady teďka můžu dávat free rány do toho Projeta, uh, to padebečko na mě zatím nenajíždí, protože to mě není schopný trefit. Tady jsem bohužel týknul jednu a udělal jsem chybu, že jsem si opravil pás multifunkčním balíčkem, to znamená, že jakákoliv posádka, jakýkoliv oheň, tak uh, můžou být velký problém. No já jsem v tuhle tu chvíli, jsem tady 1v2 proti full HP A uh, nejsem na klip, ale jsem na soustřel a na klip od těch dvou. A na zádech ještě tady mám Leoparda. Uh, který je naštěstí zaměstnaný tou i 7 takže já v tuhle tu chvíli prostě si musím poradit s těma těma dvěma. Tudíž v moment, kdy to PDB bylo zajetý, tak jsem dal ráno tomu projetu, ať je to projetko teďka na ránu a ten týpek mě prostě píkl předělo. A takže sbírám kill. Padebečko nějak mi skliknulo pravděpodobně tlačítko, protože to tak prostě vypadalo a já díky tomu, že na mě nevidí, tak uh, jsem si řekl, že by bylo docela fajn zabít toho leoparda. Takže si tady zabijím uh, Leoparda, už třetí kill, zatím mám všechny tři killy, 4889 damage. A já jsem se teďka rozhodoval, jestli náhodou nepojedu třeba tady pomoct s tím TPčkem, nebo něco takového. Ale týpek v TPčku se na mě začal točit. Řekl jsem si, OK, změna plánu, ale taky jsem si všiml, že to PDBčko zrotovalo, ujel z těch kolejí. Tím pádem já se k němu nemusím vracet a TPčko se na mě přestalo koukat, tím pádem já nabím adrenalin, Uh, tenhle tank ten má nějak 3500 dpm, -ko, ale s adrenalinem samozřejmě jsme vysoce přes 4500, tudíž uh, TP -čko tady těžce, těžce, těžce zapláče, uh, dostal trek a uh, nějaký spojenec ho zabil. Už tuhle tu chvíli mám 6000 uh, skoro 100 damage a teďka jsem docela jako bolzy najel na to PDB. Uh, on by mě neměl dát na klip, teďka jsem si říkal, že ty vole, kdyby by měl rounul. 413 nebylo by to dobrý. Naštěstí on měl jenom dva náboje v zásobníku a teďka nabíjí. To znamená, že já opět můžu využít nějaký hečka. Já na 907 vozím, myslím, 10 heček a i tak mi tady tu bitvu došly. 10 nebo 8, možná se teď pletu, ale došly mi hečka. Povedla se mi tam každopádně ještě jedna sníky rána do toho padebečka, než zajelo. On mi dal ránu, já mu, ale už mi, už mi nestihl dát on. Takže nakonec tady tu bytu finishu s těma třema kilama, který jsem si dal na začátku, ale damage counter se vyšpohal na nějakých 7600 damage. A byla to fakt úplně nechudná farma, úplně, úplně jsem takhle jezdil, četl jsem chat, povídali jsme si o něčem a, a prostě nezmysl. Uh, byl to teda AMCO, byl to high caliber samozřejmě, a skoro 18 base expu, 24, 29, 22, efektivita, nějaký assist, takže je tam přes 8000 combined a velmi pěkný výdělek, protože za Emendo a za High Caliber jsou velmi pěkný kredity. Takže tak, to by byla první bitva Ultra Farming Simulator s 907. No. A já to mám ještě lepší. Farming Simulator s 907. <kým> Na Bay a už tady od pohledu vidíme, že tady je spoustu HPček v tom enemy týmu. Jsou tady dvě stovky, což za předpokladu, že uh, jsou oba maximálně vybavený tak mají oni dva jenom uh, skoro 6000 HP, nějakých 5800, 5900, záleží na tom, uh, jak mají ty stovky vybavený. Plus IS-4, tam má taky 2800, pokud máte maxed out. Tudíž spoustu, spoustu HP. Uh, jinak jsou tady nějaký tři devítky, mm, my tu máme Myšna, máme IS-8, oni mají uh, Metco, Light a Tdčko. což je pro nás velmi dobrý, protože uh, jejich pohyblivý tanky, který můžou hrát tady na tom flanku, tak jsou devítky a navíc jsou dole. Tudíž my tady máme obrovitánskou matchmaking výhodu. V podstatě. Uh, my jsme v tuhle chvíli tady koukám, že se nějak zajímavě laguje klient, protože uh, ta 5 tam normálně píkla a já jsem jí dal ráno, nevím, proč jste jakoby neviděli, že ta 5 píkla uh, nemám nějak zaplíčit, nebo tak něco. Uh, no, každopádně. Já jsem lepší ruský Metko než 54. Uh, nic proti ty 54, ale prostě jsem desítka. Tady, bohužel, mě trošku potrlodilo. Uh, velká nevýhoda 907 je spočívá právě v tom jeho děle, uh, kdy vy máte opravdu otřesný gun handling. na ruský Metko. Vám se to dělo tak hnusně, tak hrozně moc rozměřuje. Vaše přesnost taky není zdaleka nejlepší. Uh, hrál jsem to v 907, nějak jsem umřel, vzal jsem si Leoparda a to dělo na Lopardovi úplná spása oproti, oproti 907. A to dělo je vážně jakoby na ruský metko, nebo na dělo s 310 alfou opravdu hrozně, hrozně, hrozně špatný. Každopádně, teďka, když nechám doměřit na tu 704, tak vidíte, že to tak nějak jako trefuje. Ale snapshoty za jízdy, třeba se, se 140, s 62 jste v podstatě schopný a trefovat víc spoty za jízdy, s tím letím nejste schopni trefovat tank za jízdy. <laughs> takže tak. Naštěstí 907, pardon, 704 to tady nezahrálo úplně dobře, předtím mě bouncnul, teďka mě mysl a tady mě naštěstí nesklamalo to dělo, takže já už tady mám opět sfarmený tři enemy tanky, 3 kily na tom lutom flanku, 2952 damage, no a co nám nezbylo, zbyly nám ty tři hvěny, o kterých jsem mluvil na začátku. A když se podíváme blíže, tak obě s jsou full HP, v součtu mají teda 5600, protože tady ta víc vlevo, tak nemá ty HP pořádně vypimpený. Ta IS-4 má taky ještě nějakých 500 HP, no prostě je to tady hrozně, hrozně moc. A náš tým teďka se skládá ze stokového tortoise, IS-8, mě, a někde je tady ještě, někde je tady ještě Sheridan. Já jsem nalítl na tu s zapínám adrenalin, opět 907 uh, to DPMko máte s adrenalinem ještě větší Vidíme, že je 8 je stoková, tudíž pro mě ještě lepší Protože moji spojenci pravděpodobně nebudou vůbec schopný probít uh, Tady ty e, e nebo jim, pokud jo Tak stokej Tortoise, jako jim bude dávat za ani ne 200, takže uh, Jedna hrozba jménem S vyřešená 5600 damage, 4 kily. A ano, asi jako jste už uhodli, co se jako stane tady s tou e S-tovkou. tu potká úplně, ale úplně stejný osud. Já vím, nula skillu na tady ty dvě bitvy, ale o tom je tady ta série, prostě ultra brutální farming simulátor. Jenom jsem stál za dvěma estovkama a do těle těch dvou estovek jsem si sfarmil 4 a půl tisíce damage, pět tisíc damage, něco takového, protože uh, ta naše IS-8 umřela, uh, Sheridan bounce nul a nebo bounce ne teďka, protože se není schopný nic udělat, uh, dobře, pardon, protože teďka probil, já zabím tu já stovku, pět kilů, damage counter je 7580, ale myslím si, že tam byl zápal, Myslím si, že, že, tam byl zápal do té stovky. Takže nakonec to bylo teda 7900 bez pěti. E, 1820 base expo. A tady tam se podíváme. E, jedna stovka full 2701. Druhá stovka 1900. Takže do těch dvou stovek. 3600 damage jenom takhle na konci. No prostě. Prostě brutální, nechutný Farming simulátor e, a tak jako do průměru, proč ne, že jo. Uh, tohleto tohle by byl teda devátý díl Farming Simulatoru s 907. Uh, doufám, že se vám tady ty, tyhle ty úplně šíleně, úplně šíleně crazy bitvy líbily. Pokud jo, tak budu moc rád zapalec nahoru. Uh, určitě odebírejte, pokud tu jste noví, nezapomeňte sezonečkem, ať vám nevniknou další videa a streamy. Uh, na streamy určitě choďte, protože kde jinde než na streamech byly zahrány tady všechny tyhle ty bitvy, takže uh, pokud chcete vidět nějaký gameplay live, určitě doražte. Čekněte popis videa, kde jsou všechny potřební odkazy, uh, odkazy na socials, náš komunitní Discord na Instagram a taky samozřejmě na můj e-shop že se určitě podívejte. Moc krát děkuji, že jste koukali a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zadně se mějte a ahoj.